Padne. No. Tak. Bum! Aničko, děláte pes, koukni se, co tam dělá. Co tam dělá Sárinka? Podívej. Za tebou. Za tebou je Sára, Mat. Ne. Asi jo. Dneska tam byla nějaká bába, prosím tě, ta tam prožvala celou dialýzu. Jak to? Bolelo jí to. No, bylo jí blbě a bolesti měla. Ty Matu, pojď sem. Matu. Jo. Ne. Ne, není tam takhle. No, to já jsem už jenom taková jako zblblá. Jak to udělal? Co jsi to udělal? Je ty jsi to zvenku. Jako to kolečko. Ale nebo nosila takovouhle krokovici. Já fakt nelžu. S kořtím nebo vykoštěným? Vykoštěnou, to jsem takhle krájela. Falky, jsem to po kouskách do mrazáku, co takový. A ještě kotlety, takže ty jsem klepala, nasypala tím titánem Argentina. A že má prý Peťa zítra chuť, že to ugrilujem k obědu. Tak jsem byla pistala. No to ten Peťa. A prý s chlebem. Tak já musím... Ty máš taky vlásky. Jo. Ty máš taky vlásky, jo. Petr, oba Petry. No táta tě filmuje, ale ty jsi podrápal nohu, můžeš mi vysvětlit kde? Asi jak jsme šli tamhle za vojenským barákem, tam byla vysoká Matý. tráva. Macku, Vybava, že má auto. Matýsku. A jde tady na kole. Jde tu na kole. Kam chodíte s čuránkama? Kam s tím mám jít? Ne, to ještě si veme nějaký. Matý. To si vem ty papriky. Matýsku. Ještě nějaký k tomu masu. A tam ještě... Furt musím říkat, berte si ty papriky, berte si ty rajsky, když jsem byl furt dokola. Jaký rajče si taky ven? Nechoď za mnou. Má batíček.